hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 10. 13. 23. 31. 45. 20. 29. 27. 34. 4. 25. 21. 2. 1. 16. 39. 18. 30. 38. A číslo 71. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 2, 2, 6, 7, 3 a 9. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci. A informace najdete i na webových stránkách Sazky, sazka.cz. Všem výhercům blahopřejeme.